Takže ahoj, zdravím všechny příznivce Akademie návyků. To, co jsem vám ještě chtěl dneska říct, tak jsem si uvědomil, protože jsem asi 4 dny vynechal vyplňování toho papírového sešitu vytisknutého, který má asi 30 stránek, a říkal jsem si, to bude dobrý, za stolik se neděje. Takže dneska jsem vyplňoval zpětně týdenní zhodnocení a došlo mi, že je to fakt dobrý, protože mi vlastně došlo, že to, co mě odvádí, nebo odvádělo minulý týden od plnění návyků, bylo vlastně, že jsem si s Veronikou jsem nějakým způsobem tam vymýšlel jako nějaký SMSky, který samozřejmě tam mělo být napsaný pouze čau, jdu spát, jo, a jo, prostě víte, že chodím spát na minutu přesně a tam prostě, když 5 minut píšete SMSku, je to hodně. Takže to je výborný, takže opravdu držte se těch doporučení, i když je takovýhle jakoby jednoduchý návyk, tak se na tom hodně naučíte. No, a ty už nevím, co jsem chtěl říct, no tak to už asi všechno.